Koncert nazvaný Děti dětem připravili v sále Rožnovské Brilovky učitelé a žáci základní umělecké školy. Výtěžek ze vstupného byl určen na pomoc těžce nemocnému chlapci. Díky bohu, že spoustu dětí je šťastných, zdravých a krásných. Ale Tomáš, na kterého dneska přispíváme, nemá to štěstí. Bohužel v této chvíli je v brněnské nemocnici a nebude moc trávit vánoční svátky se svou rodinou ve svém domově. A proto jsem se rozhodla, že svým zdravým, krásným, šťastným dětem svoji celé pěvecké třídě umožním, aby jsme tímto krásným koncertem podpořili dobrou věc. Proto Děti dětem. 15-letý Tomáš, jemuž byl koncert věnován, se narodil a žije v Ostravě. Před rokem mu zjistili leukemii, cítil se unaven. Šli k lékaři, zjistili leukemii, která u něho probíhala velmi těžce. Byl dokonce 3 týdny v komatu, nevědělo se, jestli bude dál žít nebo nebude. Po probuzení po 3 týdnech vlastně ani nechodil, ale je to velmi silný kluk a velmi stižádostivý, takže se znovu rozchodil, nastala teda onkologická léčba. Výtěžek pomůže v těžké životní situaci mamince, která musela opustit zaměstnání a stará se o syna. Koncert proběhl pod záštitou nadačního fondu Jonášek, jež byl na pomoc nemocným dětem založen před 10 lety. Vymyslel to náš syn, který se také léčil s onkologickou chorobou, bohužel léčba nedopadla tak, jak jsme si představovali. A vlastně je to taková idea jeho, kdy on, když jsme byli v nemocnici, viděl děti a říkal, že až se vyléčí, tak budeme těm dětem pomáhat, vozit dárky a tak dále. A my jsme teda pokračovali v jeho ideji a tím, že on tady není, tak jsme založili nadační fond Jonášek se svou ženou a plníme jeho cíle. Z dobrovolného vstupného a podpory sponzorů se díky účinkujícím i učitelům základní umělecké školy podařilo získat více než 33 000 korun.